vítám vás v novém videu. A v tomhle videu tak budeme hrát Minecraft Survival. Jo, začali jste správně. Budeme hrát Minecraft Survival. Tak, ještě tak před začátkem videa bych vás poprosil, jestli byste dali like a odběr. Je to na vás, takže nenutím vás do toho. Vaše rozhodnutí to. Tak jo. Máme teďka... Má se spadl. Jak to teďka uděláme? Zkusím sem takto. Dobré. Dobro, tak. Tak jo, dostali jsme se dolů. Úspěšně. Tak jo. Takže. Papoušek! Jo. Dobré, tak si nazbíráme nějaké dřevo. Papouška necháme na pokoji. Se tady bude létat. Tak jo. Ale cílem teďka tohle dílu by bylo získat nějaké základní věci a to udělat si nějakou malou base. Nějakou rozumnou. Jo. To asi bude stačit. Sakra. Ok. Tak jo. Děláme si to. Krumpáč. S tímhle papouškem. Hej, jsi v pohodě? Asi ne. Když jsme viděli, co dělal. Ale. Tady je kejvka. Ok. Tady máme přímo železo. Dobrá, ale já nemám torčky. A už jde po mně hnedka zombík. Uhoř. Zhoř. Zombíku. Složí. To byl creeper, nebo jsem je zdal? Aha. Taká zombík. Jak to, že? Dobré, tak. Se mi nelíbí, jak je tady ta tma. Moje jediná zbraň je teďka tahle tyčka. Já doufám, že to není další zombík. Když tak tady udělám východovou cestu. Hej. A rychle dopryč. Udělám si torčku. Položím ji sem. A sem. A dole jsme zombíky. A jsem v rychlovce. A ne. Co se nám to zaseklo? Ty ne. Skama. Já se rychle potřebuji postarat nějaké jídlo. To je blbé. Jsem se spolehal na to, že tam nic nebude. No. Tak hele, rychle tady vyjdeme. Musíme najít nějakou zvěř. To tak tady máme. Jsem trošku spadl. Vyjela mi noha.
Pokročili jsme. Jo, udělám si pec. Já nemám nic na vypékání. Ok, to je blbé. Já si udělám sakeru a meč. Kdybychom si mohli udělat tak pejsku. Tak možná jako teďka, jako začáteční bychom si ji mohli udělat tady. Na jakém z těchto stromů. To je přijde takové dobrá. Jo. Proto první nás to bude asi v poho. Doufám. Jo, tak tady to může být. Tak já si sem vyhodím věci. Dám si čestku. Hodně si tam ty irony. Tak jo, hele. Budeme muset přečkat první noc. Já jsem zapomněl, že tam jsou plains. No dobrá. Neva? Já si natěžím nějaké dřevo. Tak ale teďka potřebujeme zase natěžit dřevo. Tak. Kam jsem to lezl? What? Ale nějak se dostanu dolů. No a skeleton, běž pryč. Zhor. Tak. Dobrý skeleton, zhor. Zhor, to je barva. Pojď vás. Jak je to možné? Jak je to možné? Ten skeleton to přežil. Čekaj, teďka na one hit. No. Tak jo. Hele. Natěžíme zase dřevo. Najdeme ovce. Zkusíme si teda udělat tu postel. Takže, první úkol, co jsme si dávali, tak
Takhle. Tak máme splněný. Udělat se bejsku. To máme. Teďka musím zdroj jídla najít. Tak tady máme krávy. To je dobré. A ještě potřebujeme ovce. Což je taková třešnička na dortu. Ok. Tak jo. A tam máme slepice. Haha, teďka máme na boty normálně. Si můžeme potom udělat. Ale ještě potřebujeme uhlí. Tady nemáme. A já teďka vůbec netuším, kde by se mohlo najít ovce. Viděl jsem tam něco? Jo, ovce. Jo! Máme ovce, dobrá. Tak jo. Ok. Takže máme postaráno. Mám to? Jo, mám. Takže ještě potřebuju najít uhlí. A to netuším, kde by mohlo být. Když řeknu pravdu. Co to tam je? Co ty dripstone bloky určitě. Hele, to je třeba zajímavé, jak se ta generace toho světa prostě odlišila. Když si prostě třeba zapnete verzi, nevím. To nejstarší. Tak to vypadá úplně jinak. Pro Minecraft. To je něco jiného než teďka. A ta generace. To je fakt něco jiného. Já už nechci moc sprintovat, protože víte se, kolik mám hungerbaru. Kámo. Tuhle krávu musím zabít. No. Ale uhlí není nikdy dost. Teďka je nejvyšší čas se vrátit hlavně do bejsky. Kde jste někdy byli u mě na návštěvě. Tak. Hele, co si uděláme? Uděláme si botičky. Proč ne? Dáme teda... Co dáme vypést? První jídlo. Dáme si postel. Tak. Jo, dáme si fence. Další. My jsme tady toto dostavili. Op. Jo, je to, máme to. Vypadá to dobře. Ok, teďka tam dáme tohle. Konečně se můžu najést dobrýho ovčího masa. Já bych možná ještě tady udělal to. Takovou branku. Nebo nevím. To asi ne už. No, že jsem by co dal, tak to jsem. Nějaké můžeme tady ještě udělat nějaké blbosti. Jsme v Minecraftu. Takže v Minecraftu je všechno možné. Můžeme předpovědět i budoucnost. No, to nevím. No, jako jo, zase.
Tak konečně máme stejky. Uděláme si... Tak neuděláme si další pec. To jsme museli znova dolů. Takže půjdem. Jenom pro... jeden kus kamene. Já nevím proč, ale já bych sem vyšel prostě jenom to z bejsky. Třeba jenom pro jedno dřevo. Já nevím proč. Ale jsem schopný to udělat. Tak já nevím, proč jsem se nevšiml těch lian, co jsou tady na tomhle stromě. Tak jo, zapadá slunko. Ještě se nám vypeče tohle uhlí. Teda. Ale už se nám vypeče to maso. Dáme sem irony. Tak. Tak jo. Takže ještě se vyspíme a necháme si to tady vypéct. A jo, to bude prozatím konec tohle dnešního videa. Tak jo, ale ještě se vyspíme, zavřeme pěkně po sobě, jako slušní lidé, že jo? Tak, ještě to nechám tady vypéct. Takže, hele. Takže, doufám, že jste si to užili. Nevím, kdy vyjde další díl, ale možná během tohle týdne, co bude, by mohl být. A dejte like a odběr. A uvidíme se zase někdy příště.